Je poločasové skóre 1-0. Ve druhé půli musíme zabrat, protože Real bude určitě kousat. No, podívej se na to, Rodrigo, to je přesně to, o čem jsem mluvil, kámo, a to je penalta. Úplně zbytečná, ty krávo. Christensen to tady vyloženě posral, to se ani nedá říct jinak, hoši. Teď Kylian Mbappé versus Šťastný. Fanoušci jsou napnutý, já taky. Šťastný, pojď, máš 2 metry, chlape, Šťastný! Ty vole, lobíček doprostřed. Tak tomu se mi ani nechce věřit, že si to Mbappé v takovejhle moment dovolil udělat. 87. minuta, Lewandowski je v útočném vápně, ještě to přihrává pod sebe. Koundé na Pedriho, pojďme tady něco vymyslet, výborně, Dani Olmo, to je Ferran Torres obrovský šanci a je to gól! 90. minuta a navíc to byla technická střela. Náš žolík Ferran Torres, který nahradil Rafinhu, který je zraněný, teď rozhodnul a navíc můžeme vylepšit úplně všechny hráče. Let's go, hoši!